Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího krátkého informačního videa. A ještě než začnu o tom, co uvidíte v následujících týdnech, v následujícím týdnu respektive, tak mám pro vás jednu špatnou, v zásadě zdrcující zprávu, která mě osobně poměrně zaskočila. Řekněme to neslušně, naprosto nasrala, protože v podstatě moje série Mad Games Tycoon je u konce. A je u konce z toho důvodu, že, a tuhle praktiku jsem v životě nezažil, že v podstatě jelikož je ta hra v Early Access v podstatě v předběžném přístupu, tak každou chvíli vychází nějaký nový update a k vlastnosti každého updateu, který oni vydají, je to, že staré uložené hry nejdou nahrát. V podstatě vždycky, když vyjde nějaký nový update jednou za týden, tak prostě vy tu starou hru už vůbec nenahrajete. A v podstatě já jsem si toho měl všimnout, protože když jsem se podíval do některých těch starých updateů, tak to tam v podstatě bylo, že některé updatey tady tu vlastnost měly. Nicméně ty poslední dva nebo tři tam u toho to nebylo a já jsem si toho prostě nevšiml, měl jsem si to všimnout, je to moje chyba. Nicméně tak nějak jsem nepředpokládal, že v podstatě tady ta praktika, tenhle postup vůbec je možné, že to takhle u některých hry může fungovat, protože jsem to v životě nezažil. A to jsem hrál kupu Early Access her a v podstatě jsem to v životě nezažil, takže v podstatě tím, co oni dělají, jakoby nám znemožňují nahrávat jakýkoliv let's play téhle hry, pokud byste nechtěli celou hru, já nevím, třeba 10 hodin hry přetočit v jednom sezení, což pro mě samozřejmě není to pro mě možné. Čili bohužel, já jsem vytočený víc než vy kdy můžete být, protože samozřejmě víte, že mám 4 díly, které uploadnuté 4 díly, které byly velice úspěšné a převelice úspěšné a proto mě to mrzí, já ještě teďka nějak zvažuju, jestli ty díly vůbec smažu nebo jestli nechám nahoře, ale nejspíše smažu, protože v podstatě ty díly jakoby nikam nevedou a ta série je u konce. Já už tím teďka nic neudělám, prostě ta uložená hra je pryč, tam už v podstatě není jediná možnost, kterou já bych mohl tu hru vrátit, čili mě to mrzí, mě to sere i kvůli vám, protože vím, jak strašně oblíbená ta série začínala být a prostě už s tím nic neudělám, no jako vytočili mě, můžu si za to sám určitě, ale prostě je to na hovno a mrzí mě to, no. Nicméně příští týden se můžete těšit na dva díly Crusader Kings, v pondělí a asi v pátek a ve středu, popravdě vám ještě nepovím, co pro vás budu mít ve středu, protože to teprve ještě budu natáčet, já tohle video prostě natáčím místo toho, abych natáčel Mad Games Tycoon, protože jsem si teďka krásně přečetl tu úžasnou zprávu a chvilku mi trvalo, než jsem se uklidnil, nicméně mohlo by to být, co jsem natáčel poslední dobu a co mám roztočené. UFO Aftermath, ve středu budete mít jeden díl UFO Aftermath. Vše, dámy a pánové, to je pro dnešní smutný nasadávací díl všechno. Já se vám samozřejmě za tohle omlouvám, protože, jak jsem říkal, je to moje chyba, nicméně už si teďka nic neudělám a asi počkáme, než ta hra bude hotová. Pokud jim teda do té doby odpustím tuto podpásovku. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a mějte se.